Coisa sobre o Shio. Opa, outros Minecraft, mano. Mas veio perdi. Nemám shader, takže by to je v pohodě zatím. A to je jediný zle, tak pardon. Jaj. Víte, jak je to obrovský silos. Protože zase ven. Já jsem říkal, že ta voda je pěkná. To je zatím nejlepší. No tohle ty skalpy to tady. Je krutá. To je velmi dobře. Myslím, že půjde celý titanik Minecraftu. Wow. Bude to krátký video. Protože já hlavnou přehočí fajním. Protože říkal jsem se, když prostě jde se, takže jo. Jeli to bavu. Protože víme dělat. Jo, to prostě nejde, no, natáče prostě. Celý to jde, ne? A tak se to pojde tak na hůř. Je to tady někde tu už ještě prostě čuny a to. Fajn, někde by měla být. Už za vás na konci. Bože, jsem už asi všechno. Ty se po palubí. Ale jsem teďka níž. Jo. Jo, no, tady ty se zase nahoru. Slyšeliš, a tady je... Ty myslíš, že jich páčky, nevím, co to je, co? Já to asi... Já už si takhle nepamatuju, to je, no. Kdy mají jako jeden čun, to nevím, co bylo. Ne, je to nic zero. Ne. Je to lidi, komu se taky jít, jo. No, nic u nich třeba takhle. Tak jo, tohle by bylo asi všechno a zinčus.